To je princip. Demokracie je svoboda. Nebo součást demokracie je svoboda. To znamená nařizování, nějaké omezování, ať už v čase rozhodování nebo volnosti, svobody, ji není vlastní. Autokratické režimy nebo jenom autoritativnost na pracovišti to má jako snadné. Dá příkaz, sankcionuje a tak to jde rychle. To víme všichni. To je i princip, proč se někdy hodí i autoritativní řízení nebo vedení lidí za speciální okolnosti i na pracovišti. Krize, nebezpečí a tak. Ale není to standard, není to normální způsob. No a takže v těch takzvaně normálních způsobech demokratických všechno díl trvá. Čili, jak se to říkalo, než si pravda zaváže boty, tak lež oběhne celý svět. Tak to je paralela. Jo? Taky to díl trvá, je to sice přijatelnější nebo pro nás víc vyhovující, ale není to hned. Než se sejdeme a diskuze, kompromis nebo jakýkoliv jiný způsob hledání společného řešení nebo vyhovujícího většině, to je proces. Takže v tom si myslím, že je taky určité omezení. No a pak taky v tom, že zapomínáme se o demokracii start. Trochu jako s manželstvím dával tu paralelu, že když se mu nevěnujeme, jenom ho konzumujeme nebo prostě jsme na ně zvyklí, tak nebere vždycky dobré konce, nebo se nevyvíjí, naopak degraduje do takového jako čistého koexistování. Obávám se, že obdobně s demokracií. Když se nestaráme, nepečujeme o demokracii, nekultivujeme ji, nepochybujeme a nemluvíme o ní, nevěnujeme se tomu jako procesu rozvoje nebo dalšího vývoje, takže to samo tak nezůstane. Samo nefunguje nic. Sama roste jenom entropie, chaos. Jo? Úpadek organizovanosti. Čili když se tomu nevěnujeme, a to bohužel jsem tady sledoval celá leta, protože když už ji máme, po 89. zaplať pánbu, tak se nám zdá taková samozřejmá, obyčejná, dobrá, všední, že si myslíme, že to není něco, s čím bychom měli něco dělat, nebo se to starat, nebo filozofovat kolem toho, diskutovat, rozvíjet, vymýšlet instituce, ještě další, nebo platformy občanské či jiné, víc než jenom tak, co tak zejde. No a to se obávám, že pak právě samo se neděje nic, takže dochází k určité degradaci i té myšlenky, i té hodnoty demokracie pro mě obrovskou hodnotou a příležitostí, ale že v myslích běžných lidí jaksi se stává takový standard, asi jako že nakoupíme v samošce nebo v supermarketu a že to tak je a zřejmě to tak přetrvá. Tak v tomhle to mám obavu o demokracii, že bezděčně umožňujeme její erozi. A chce to filozofy, jako si třeba ty a další, kteří vidí dál nebo dávají vize a další cesty tomu, jak, co s demokracií, jak ji uplatňovat, rozvíjet, používat, jak ji rozumět, jak ji interiorizovat, aby člověk měl v sobě, nejenom jako ideji vnější. No a to je celkem práce ve školách, středních, vysokých, ta etika se tam nesmírně hodí, ale i další věci. Čili výchova k občanství, nebo spíš teda vedení, nebo umožnění, otevření prostoru i diskuzního prostoru k občanství, k demokracii, k ještě větší svobodě. Protože už pamatuju dost, tak pamatuju, jak v 68. vyšel časopis, nevím, jestli jedno číslo nebo málo, který se jmenoval Politika. A jsem hned kupoval četl v té době, jak to bude. A první úvodní anketa a otázka zněla, myslíte si, že politika je jenom svinstvo? V oficiálním časopisu tenkrát, v 68. Takže já si nemyslím, že to je jenom svinstvo, a nebo jenom panské vnucuctvo, to je to tak, jak si necháme připustit
jak nemáme tu civil kuráž, neděláme s tím nic, anebo otupíme, zlenivíme, nebo si myslíme, že to stačí. Takže já si myslím, že je to trvalý proces. Tak a teď k té otázce. No bude, když to tak necháme, když se nebudeme starat, když do toho nepůjdeme, a to jako je práce na celý život, nebo činnost. Takže pak by to tak mohlo být, že ty, to jsou chytráci a jedno jestli bohatí nebo schopní taky, jo, to není něco jednoznačně špatného. No, chytí se příležitosti a otáčí to, ale demokracie najednou méně, nebo by mohlo být, a toho mocenského více. Tak to si myslím, že je právě ta občanská statečnost, abychom to hlídali sami sobě těmi hlídacími při demokracie, nejenom média, která často v tom plujou nejrůznějšími směry, abychom si to dali jako, nebo viděli, nacházeli jako hodnotu, cíl, práci pro sebe, pro další generace.